V krátkém časovém sledu jí na rakovinu umřela babička i maminka, taky tatínek, ale na jiný druh a během genetických testů se i její sestra dozvěděla, že už nemocná je. Rozhodla se tedy, že podstoupí preventivní operace odstranění vaječníků, vejcovodů i ňader. Zpěvačka skupiny Holky Radana Labajová. Vítejte v DVTV. Dobrý den. Je vůbec možné si potom všem říct, že všechno zlé je k něčemu dobré? Ne, určitě ne. Nad tím jsem přemýšlela, co to je za rčení nebo pořekadlo. To vůbec to nedává smysl. Nemyslím si, že mě potkalo něco špatného, co by mi přineslo něco dobrého. Takže myslím si, že ne. Sestra bohužel onemocněla stejným typem rakoviny jako maminka. A vy jste hned na to dostali genetické testy, které uvádějí, že jste tedy obě nositelkami BRCA2. Mm-hmm. Čili máte tu dědičnou dispozici ke karcinomu prsu a vaječníku. Jaký byl ten první moment, kdy jste se toto dozvěděla? My jsme dostali informaci od lékařky, která se zabývá genetikou, že je to 50 na 50. Ta pravděpodobnost, že bychom to jako všichni mohli mít, v podstatě je, ale ne tak silná. Měli jsme to úplně všichni. Seděli jsme tam s mou tetou a poslouchali jsme, co máme podstoupit, co si máme hlídat a podobně. A obě dvě jsme v podstatě nic neříkali. My jsme si říkali, že jsme čekali v pohodě, vy to nemáte, můžete jít domů. Je to divný pocit. Vy jste se potom tedy rychle rozhodla, že preventivní operaci podstoupíte, protože vy jste, sestra už ne, ale vy jste byla zdravá. Mm-hmm, stále jsem, já jsem zdravá nositelka BRCA2 a dostala jsem doporučení, které zákroky mám podstoupit, jak jste zmiňovala, jsou to ta adnexektomie a mastektomie a v podstatě hnedka jsem začala obvolávat různé lékaře, protože nedostanete návod, kam máte jít, jenom co máte podstoupit. A dál už si to musíte hledat sama. Takže jsem si obvolala pár doktorů, kamarádů, zjišťovala jsem, co mám dělat. Podařilo se mi domluvit si operaci i v době, kdy už frčel covid. A jsem ráda, že se to kvůli tomu neodkládalo. Operace proběhla skvěle. Jsem ráda, že to mám za sebou a mě čeká ještě vlastně ta druhá. Takže jste se rozhodla ale hned? Nebo hned? Dlouho jste nad tím nepřemýšlela? No, já jsem se rozhodla hned, že to podstoupím. Mm-hmm. Já jsem jenom potom přemýšlela nad tím, co se bude dít po té operaci a i to mě nezastavilo. Já jsem byla prostě rozhodnutá, že chci zůstat zdravá nositelka BRCA2 a mám možnost těchto preventivních zákroků, takže je prostě podstupuju. Michal Zikán, přednosta gynekologicko-porodnické kliniky Nemocnice na Bulovce, řekl aktuálně CZ. Dědičná dispozice u karcinomu prsu znamená pro ženu celoživotní riziko až 87%, že touto rakovinou onemocní. U ženy, která nemá dědičnou dispozici, je riziko v České republice 9%. To neznamená, že kdo tuto dispozici má, musí onemocnět. Riziko je ale mnohonásobně vyšší. Konec citace. Brala jste to tak, že by mohlo být otázkou času, kdy onemocníte? No, ona ty indikace u nás v rodině jsou natolik závažné, že já jsem ani na vteřinku jsem si neřekla, že jsem v těch 20%, které by nemuseli onemocnit. Protože když si to vezmete babička, hnedka na to máma a má sestra, v podstatě jenom jsme pochovali mámu, už jsme zjistili, že je nemocná sestra, tak dostanete hrozný strach, že vás to potká. Já to nechci prostě podstupovat. A u maminky a babičky se vlastně nevědělo, že mají BRCA? Ne, bohužel ne. Až když onemocněla máma, tak jsme si začali říkat, že to není úplně normální. I přesto nám říkali, že pořád to může být to nahodilé onemocnění. Mm-hmm. Takže jsme začali řešit tu genetiku vlastně hnedka po onemocnění mámy. Proč se u vás začalo operací odstranění vaječníků? A na to jsem se taky ptala, když u nás všichni onemocní na prsa, ale já mám BRCA2, což častěji postihuje teda to, vzniká ta rakovina vaječníků, i přesto, že nikdo touto nemocí u nás jako neonemocnil. Mm-hmm. Taky onkogynekolog profesor David Cibula říká, že prso se dá ještě ohlídat, vaječník se ohlídat nedá prakticky. A ještě jednou lékař přednosta Zikán. Hledáme cesty, jak zlepšit diagnostiku nádoru, abychom ho nacházeli v časnějším stádiu. Moc to zatím nejde. Jako maličký není na ultrazvuku vidět, přesto už se může šířit. To diagnostiku dramaticky stěžuje. Máme jedinou možnost najít ženy, které mají celoživotně vysoké riziko, že rakovinou onemocní. V souvislosti s nádory vaječníku a prsou nejčastěji hovoříme tedy o těch genech BRCA1 a BRCA2. Myslíte, že těch informací je málo? Že
není příliš velké povědomí o tom, že vlastně toto se může ženě přihodit? Jsem si tím jistá. Když onemocněla babička, nikdo se nezabýval tím, že by to mohlo být dědičné. Když onemocněla máma, nikdo nás taky nikam neposlal, že by to mohlo být dědičné. A museli jsme se o to zajímat sami. Já jsem vůbec nevěděla o těchto těch možnostech, dokud jsem po nich nezačala sama pátrat. A teďka vlastně se mě ptá spousta ženských, jak je to možné, že jsem měla možnost podstoupit toto genetické vyšetření, co musím splňovat a jaká jsou proto ty kritéria. Myslím si, že se to obecně opravdu málo ví.